Co? Komu si řekl co? Předem musí si frajer, jdi do prdele, ti říkám. Jdi do prdele, ti říkám. Komu si řekl co? Zopakuj mi to. Komu si to řek? Komu si řekl co? Říkám ti naposledy, jdi do prdele. Komu si řekl co? Nebo co? Jdi do prdele, ti říkám. Jo, předem musí si. No nic. Jestli za tohle nedostane ban, Migis, tak to bude totální halu. Jdi do prdele, ti říkám. Jo, před nemocnicí. Čurák, vole, vyjebane. Není to, není, já RPM gangster, mám, sorry. Jsou sprostý, bohužel. On si tam vzal sám. Nemám být sráč, víš co. Jo, ale. Jako co ti mám říct na to? Dobrý, najdu. Od 2 roky, 3. To bude dobré. A děti máš to bude? Nemám. A budem? Co? Nic. Říkala jsi něco? Já dobré. Jo. A už zachází, kolik je hodin? A dobré, západ slunka, to musí vidět. Blázen. Nemám bílou kůži ani srdce ze zlata, nemám ustláno z růží, nepohání mě od plata. Jezdím na kole po ulici, párek mi hraje v uši, v každé věci vidím pointu i bez padlých růží. Mím různý lidi v očích, nic se dokážu prožít, něco se ve mně zbuzuje, jako bych právě obživ. Sedím nad stolem a držím tušku v ruce, chtěl bych být tvůrcem černožský revoluce. Nevím co mám napsat, třesou se mi ruce. Chtěl bych něco zapsat, jde to na mě pruce. Černou dělá problém a trstu se vyhýbá. Pořád se jen ukrývá se život, životy bílý hýbá. Je tu jeden problém, není tu žádná schoda, není tu žádná pohoda. Bratr bratra bodá, míra syna vždy bude jen sen. Jako každý má svůj cíl, tak jsou všichni proti všem. Černochovi nedochází, že má žebřík na křivo, že ho obklopují střepy, nechytí ho pleti. Konkrétně z minulé dostal na piču, takže nevím, o čem se bavíme. Nech to, halo ty kokot! Co je ty zedníku? Tady máš zedníku, co ty vrtko? Zas! Sprejte, ne, bacha, vole. Co je, mrtko? Nažerte se, olova. Halo, co se stalo? Už se tady stíždí močály. Ty koko, to čo? Jebe mu. A to vypadá pěkně, ale další to číslo. Co jebe? Ty bičo. Ej, na tady to bych záchranku neposílal, ty koko. To bych normálně poslal ho pohřebáky, pičo. Taky, vole. Co ty? Co to je za komando? Další, vole. Ty koko, kámo. No, proč je tady? A pak vlastně se tam ze mě akorát furt jakože utahovali, že budu strašák, že jim tam budu štěkat na poli a odhánět v rány. No a... Herdě? Ještě to nevím. Bože, momentík.
pojďte. No tak stůjte. Egarej. Čus. Čo? Už seš? Už jsem. A ty? Já taky. Já, tak ne. Už jste oba já. To je první normální chlap, který je úplně stejně jak je. Jo, ne, mě to nevadí, já se většinu snad. Počkej tu jako. Počkej, běž dopředu, já nebudu hlásit. Ne, ne, pojď, já ti to nechám. Kulně hlásit. Ne, já se teďka nemůžu. Co jsme se naučili? Jo. Sup. Víš co to je, táto? Sup, sup. Tak se zdravej ty opice od vedle. Sup. Sup, sup, sup. A taky vod sečů klem. West Tide. A nebo Sub blood. No, tam si vzali můj mobil, co jsem pochopil, tak si vyskrýnovali úplně všechno, co jsem tam měl, nebo vyfotili jakože na druhý mobil. No a pak volali mýmu bratrovi, chtěli po něm 25 tisíc, takže mě zabijou, pak mi tam nabízeli, že bych jim mohl dělat strašáka na poli. A tak držu mu brácha. Ano, tak ne. Takže ještě otázka, jak jestli osoby, co jestli říkali, mluvili ve zkratkách nebo tak. Já se omlouvám, ale máš bratr, je trošku hlasitý. To je trošku kokot hlavně. Já ti najebu, až bude venku. No, tak pojďte se věnovat tomuhle, tam to musím věnovat v klidu potom. Ještě jednou ta otázka, Dabo, prosím. Ta otázka, jestli osoby si nějak říkali. Zraní, spoutal mě, hodil mě do auta a jeli jsme tam na to místo někam prostě na sever. No a tam se... Ještě, že tam nevidím. Se na něj kouknou, díky. No a tam mě vysadili, vzali mi telefon, vzali mi věc. Ej, jsi cajk, homi? Hej, nemáš záchvat? Ej, bruce. Hej man, nebyl jsem náhodou ty? Yes. Co to schytal? Yes, byl. Byl jsem náhodou ty? Jo? Byl. Alright man. Mám pro tebe jednu message. Pozdravuj kámoše. Můžu ho okrást? Já potřebuji zbraň. Dělej. Jo, vy jste mě upustili. Vy jste... Neupustili. Wow. Ale... Ty jde do kanálu. Jde do kanálu. Střílí po nás. Střílí po nás. Jdem tam. Furt a opřu se o vlak, kámo, a furt budou střílet. Kde jste? Mrtky skurvený! Ah, pičo. Mám dost. Do piče. To není dobrý. Halo? To si děláš prdel a ještě... No dobře, tak já se umím... Hm, tak tohle bude prdel, čet.
Zdár zmrdí pičo, zdár vole! Zvedni ruce pozrát. Zdár vy mrdky. Posraní kovbojové vole, vjebaní. Pičo. Kurva, Raven. Bechado. Ho, hold on, odkuď. Uj, to je nepříjemný. Mám ho. Nemám? A tady budu až do konce, pičo. Jo, to už bolí celkem, nebudu lhat. Dýmala, Sedej. Sedej, živý.